Srdečně vás vítám na slavnostním otevření sportovního areálu a zároveň oslavách 70. výročí založení sboru dobrovolných hasičů v Hrbově Svařenově. Dovolte mi, abych se představil, jmenuji se Tomáš Matula, slyšet mě můžete na vlnách Českého rozhlasu Region. Jirka Doležel, který tu měl dnes stát místo mě, se omluvil z rodinných důvodů, ale všechny vás moc pozdravuje. Událostí dnes zde nechybí ani starosta Velkého Meziříčí, pan inženýr Radovan Necit. Pozvání přijal i místostarosta Velkého Meziříčí, pan Josef Komínek. Spolu s dalšími radními města. Investice do kultury není nikdy jednoduché vyjednat, o tom by vaše zastupitelé jistě mohli vyprávět, ale zvolili jste si dobré a vytrvalé chlapy, tolik času, práce, domlouvání a podívejte se na ten krásný výsledek. Co se díky těmto pánům v Hrbově Svařenově zastávající volební období podařilo? Podloženy hezkými palubkami. Nesmíme zapomenout ani na hasičku, kde jste většinou své pomocí a ve svém volném čase postavili přístřešek neboli pergolu po sezení pod střechou. Během předávání dortů řekl pár slov. Takže přeji vám všem krásné odpoledne a teď k vám dvěma. Nemyslíte si, že to přestalo tímto okamžikem? Určitě ne. Ani ten dort sice bude určitě sladký, takže si to chvíli osladíte, ten život dnešní, no. Ale jinak to bude pokračovat. Dámy a pánové, vážení hrbovští a svařenovští, pro mě je to velká čest. A děkuji, že jste mě pozvali, protože to je pro mě taková malá premiéra. Ještě nikdy jsem neměl příležitost otevřít cosi nebo někde navštívit zvlášť místní část. Takže já jsem velmi rád, že jste nás pozvali a z toho důvodu, protože vy a zvlášť místní komise a všichni lidé, vy jste si to hřiště vysnili. Potom jste přesvědčili radu a zastupitelstvo a my jsme ten váš záměr vyslyšeli a dali jsme na to peníze a já si myslím, že je to dobrá věc a až to bude úplně definitivní a přibude ještě ta travička, která tady ještě není, bude to úplně nejkrásnější. Chtěl bych říct, že je to hřiště, je to sportoviště a předpokládám, že bude pro všechny. A tady jsme, bavíme se o dětském hřišti. A jaký je náš úkol? No, přesvědčit děti, aby sportovali, aby tady byli od rána do večera, protože jinak oni, víte, kde jsou? U těch počítačů. To chceme změnit. A jde nám o to všem změnit jejich způsob chování. Takže jedna věc je vybudovat tohle hřiště. Vy jste se o to zasloužili, já jsem chtěl říct daleko, daleko věcí, víc věcí, ale pan redaktor byl takový vyčerpávající, že jsem ani to nebudu říkat. Ale chci poděkovat skutečně stavařům, protože v tom rekordním čase to zvládli. Měli jsme velký obavy. Pak bych chtěl poděkovat místní komisi a skutečně zvlášť předsedovi komisi, panu Sedláčkovi. My to známe, my přijedeme do rady, do Hrbova, a každý rok se tam něco změní. A já si myslím, že jste strašně šikovní a děláte pro vlastní obce. Svařenov a Hrbov. Takže já vám přeju, abyste v tom vytrvali a my vám budeme jenom pomáhat. Vy to tady naplánujete a my to můžeme jenom zmotnit a finančně třeba nachýlit na tu dobrou stranu. Takže závěrem chci říct, aby tohle hřiště, aby fungovalo, abychom ho zvelebili. Já jsem měl v krátkosti připomenout historii, nebo jak jsme se rozhodli stavět tento areál. Předcházelo tomu hlavně to, že máme dvě nevyhovující dětská hřiště na Svařenově a na Hrbově, které opravdu musíme asi z důvodu nefunkčnosti a hlavně nemají atesty a podobné další věci. Takže budoucnost je taková, že je bude muset zrušit. Proto se komise pro místní správu Hrbov Svařenov rozhodla o výstavbu tohoto sportovního areálu.
Je to taková první etapa, kterou sympaticky dokončili a kterou dneska odvíráme. Druhá etapa bude následovat, pokud se nám to podaří. Příští rok budeme chcet zde vystavit pod to zámkovou dlažbou dětské hřiště a následně potom takový technický domeček. A chtěl jsem poděkovat obzvlášť panu starostovi, starokamestříčí inženěra Donu Necidovi, který nám velice pomohl a urychlil přeložku vodovodního řádu. Myslím si, že tohle, kdyby se nastalo, tak toto hřiště tady dneska ani nestojí. Stálo by asi příštím roce. Dál bych chtěl velký dík občanům za to, že nám pomáhali s pracemi na tomto hřišti a na přístřešku hasičské zbrojnice. Závěrem bych chtěl, aby toto hřiště bylo opravdu využito co nejvíce našimi občany a hlavně, aby sloužilo dětem. Děkuji. Teď pánové Berdych se Štěpánkem rozehrají první set. Krása, pánové! A vejplech mi nejedne, jinak se jim všechno. Fičku někomu nedávejte teda. To by ho vytáhlo. Když uvážíme, že vesnické domy a kulny tehdy bývaly často dřevěné, kryté doškovou střechou a plné suchého sena, není divu. Oheň ale obce nijak nešetřil ani o několik století později. Jen mezi léty 1937 a 1940 v Hrbově nebo Svařenově zasahovali okolní sbory podle vlastních záznamů hned třikrát. To a zřejmě i probíhající druhá světová válka způsobili, že se hrbovští a svařenovští rozhodli v obcích založit první hasičský sbor 11. dubna roku 1940. Jednatelem sboru Milan Kališ a velitelem Zbyněk Sedláček. Pravidelně se účastníte závodů a máte dvě družstva, mužská a dokonce, a to se zase moc nevidí v obcích, máte i jedno družstvo žen. Jenom připomenu, že v době, kdy probíhalo založení vašeho sboru, tak byl rok 1943 a hrozila světová. Udělena věrnostní medaile. Gratulujeme. Jenom dodám, že věrnostní medaily předávají starosta Havlíček František a velitel Zbyněk Sedláček z hasičského sboru Hrbova Svařenova. U sboru taktéž 20 let a obdrží věrnostní medaily. Pánka a pana Olehly, které se teď četl, prosím, pojďte mezi nás. Pan Klimeš Jan, který je u sboru také 20 let, pan Sláma Petr a pan Pacal Josef. Ti všichni obdrží věrnostní medaile za 20 let služby u sboru. Já si dovolím během předávání ocenění říct, jak to tehdy bylo, když Marek zachránil dne 24.3.2012 dvě kamarádky, které zrovna krmily na návsi v rybníku Labutě, přitom jedna spadla do vody. Marek Požár, člen SDH. A zvlášť dobráci, to je naše krev. Sloužíte lidem. A já to oceňuji neustále. A já říkám, že zachraňujete životy. Tady ten mladík, ten to dokázal. Zachraňujete nejenom životy, zachraňujete i majetky. Pomáháte při živelních pohromách. A vzorně nás reprezentujete ve sportovních disciplínách hasičů. Děkuji vám za všechno, co jste dokázali za těch
u nás, konkrétně velké mezi 140 let, protože my všichni víme, kdo to byl Titus Krška a co dokázal. A teď chci poděkovat všem hasičům z Hrbova. Je to váš velký svátek, 70 let, velké krásné narozeniny jsou to pěkné. Takže ještě jednou děkuji všem, kteří jste tady zúčastnili, děkuji všem představitelům vašich okrsků a na závěr, ať žije hasičstvo v Čechách, na Moravě a v Hrbově a Svařenově zvlášť. Děkuji vám. Já jsem všechno spálil.